Čauky mňauky, já jsem Tomáš Wagner a tohle je můj bikecheck. Takže já mám A-Gang, Pimpstar, velikost 21. Řídítka mám Feldbikes, vysoký 8,75. Představec mám Primo, strašně dlouho a pořád drží. Doufám, že ještě dlouho držet bude. Twister mám od Free for Ride, tak jako vidlici. Páčku mám E-Class, vozím ji na levé straně. Gripy jsou Ody. Obě kola, tak jak přední, tak i zadní, mám celý od Free for Ride s titanovými drátama. Oba dva pláště mám KHE, jsou strašně lehký a miluje. Brzdu mám taky od Free for Ride, tak jako sedačku a Peggy. Na Peggy jsem zvědavý, doufám, že mi budou držet. Kliky mám Primo, Hollow Bite, jsem nadmíru spokojený. A střed mám taky Free for Ride. Řetězy Shadow a pedály mám Odyssey.